Ahoj, dnes vám ukážu, jak správně omotat hokejku. Tak, aby se vám hokejka lépe držela, nebo aby vám puk nesklouzával z čepele. Tak, přesuneme se k spodní části hokejky, tedy k čepeli, kde začínám, bo já upřednostňuji omotání od paty ke špičce, kde začneme v podstatě takhle, že si to načneme a jdeme. Můžeme takhle postupně po třech omotáních to srovnat a navazujeme jednu na druhou a jdeme postupně až ke špičce. To se záleží na individuální věc u hráčů, jestli jdeš ještě dál k té špičce nebo už skončíš. Někdo jde úplně, kde si ukážeme potom další typ omotání, kde se to pak zastřihne, anebo skončíme tady a špičku necháme v podstatě bez omotání. Takhle buď můžeme ustříhnout, nebo o hranu té čepele utrhnout. Tak můžu si to ještě zapravit takhle. Někdo využívá třeba vosk nebo puk, že si to ještě takhle přejede, ten spodek, aby vlastně ta čepel, aby ta páska tam lépe držela. Takže můžu buď spodek té čepele takhle ještě před tím pukem, zároveň tu hranu, ten vršek, anebo takhle rovnou třeba celou. A nebo třeba místo toho použít vosk, aby ta páska tam vydržela co nejdéle. Začneme zase od paty ke špičce a tentokrát půjdeme úplně ke špičce, kde uvidíte pak sami, že necháme přesah a dostříhneme to nůžkama, takže... Takže takhle vlastně jdu až úplně ke špičce. Já to vlastně takhle nechám. Takhle vidíte sami, že to přečuhuje, což určitě nechceme, ale je to nejjednodušší způsob, aby jsme zakryli celou tu špičku. A pomůžu si pak nůžkama, že to krásně do toho tvaru tý čepele zastříhnu. Tak, zapravím si ještě. Pro ty, co sledujete NHL a jste fanoušci Bostonu, a tak určitě sledujete Davida Pastrňáka, který je zajímavý svojí omotávkou. Začíná vyloženě někde tady. A má takovou jednoduchou, nevím, jestli se mi to povede, v podstatě takový tři proužky. Kdy on je teda pravák, má to na pravačce, ale tak nějak to vypadá. Vždycky začínáme od vrchu, kdy si uděláme takový základ, aby jsme vytvořili trošku nějakou takovou výplň. Pak si takhle odmotám kus a začnu takhle točit, abych si udělal takovýho hada, nevím, jak bych to nazval. A jdeme zase od vrchu, od toho špuntu, postupně dolů.
A už to jenom takhle zakryjeme vlastně, aby jsme si vytvořili takovou lehkou bambulku. A už jdeme jenom dolů. Můžeme se ještě vrátit, pokud to už je dle libosti hráče, pokud chceme, aby ta výplň byla víc cítit v té ruce, tak můžeme obět ještě nahoru nebo klidně dolů. Takhle si to ještě ošahám trochu a... Jedná se vlastně o jednoduchou koncovku. Takže druhý tip. Začínáme zase od vrchu, kde si uděláme trošku základ. Můžeme jít i dolů, ať to nemotáme úplně na sucho. Takhle si vytvoříme lehký základ i na vrchu. To můžeme urychlit v podstatě takhle. Takže si vytvoříme zase špunt na vrchu u koncovky. Ale takhle rovnou z pásky a toho takzvaného hada, nebo to tak nazýváme, zamotáme a pojedeme dál po té rukojeti. Tak zase zakryjeme, pojedeme nahoru. Překryjeme hada páskou. Tak. Zapravíme ještě. Tak, máme další. Jednu z variant. Že třetí varianta, kterou upřesňuji já, nebo s kterou jsem dlouho hrával. Zase si vytvořím nějaký základ. Zase to namotám rovnou na hokejku. Zhruba vždycky jsem si to takhle dával, abych to měl na tu rukojeť. Ta délka toho, té omotávky nebo toho tejpu. Teď už jsem začal rovnou tady tímhle hadem od spodu dolů. Vlastně podle velikosti mojí dlaně nebo mojej ruky, abych to měl přímo do ruky. To je trošku náročnější na to. Ještě můžu vyzkoušet, že ještě trošku potřebuju. Mi to vyšlo na tu dlaň. Že teď zhruba už by to mohlo být dobrý. A zase si to takhle schovám. Od toho tady pomotám to. Můžeme klidně jít ještě dolů. Tak. A tím jsem ještě nekončil. Pak ještě tady máme další možnost. Někdo to nemá rád, někomu to naopak vyhovuje, je to zase individuální. Že se ještě ten vršek překryje gripem. Vlastně, aby ta hokejka neklouzala v rukavici. Třeba při střele, nebo když jsou rukavice mokré, tak to
tomu může výrazně dost pomoct. A pak už jenom kosmeticky, aby to trošku vypadalo, tak se to ještě takhle doladí bílou páskou. A to taková trošku větší výplň, než v rámci tady těchto jednodušších.